Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Na místech, kde se stonožka dotkla kůže, měl pupínky. Natekl a měl horečku. Zeslábl a nakonec kousnutí podlehl. Jejich největší zbraní je jejich prudký jed. Zdravý dospělý člověk podlehne už pár kousnutím. Tak velkou jsem nikdy předtím neviděl. Myslel jsem, že je to had. Byla to stonožka. Je to úžasná představa, 3metrová stonožka. Ale opravdu existovaly. Vědci tvrdí, že již vyhynuli. Opravdu to tak je? Kdo ví, co se skrývá v tropických pralesích? Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Ale nová technologie nás nutí se ptát, co to je ve skutečnosti. Když to vidíte na vlastní oči... Dál od té holky! Když to naše kamery zachytí... Existuje to? Vstupte do říše, kde se fakta setkávají s fikcí. Opravdu viděla jsem to! Kde se věda setkává s legendami a kde ožívají noční můry. Střílej! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z, plíživý zabiják. Musím entrar al general. Tenemos que encontrar a los demás. Tenemos que salir de aquí. Sácate de aquí. Tenemos que salir de aquí. Olvídalo. Hay otro siempre adelante. Vámonos. Vete de aquí. Pedro, ¿dónde está la gente? Vámonos. Vete, Tiago. Quítemela de encima. Ay, me estoy atacando. O 3 roky později. V roce 2002 se entomoložka Karen Erková se svým manželem Johnem vydala přes léto zkoumat hmyz na pobřeží Střední a Jižní Ameriky. Ale když uvízli na zdánlivě idylické pláži, změnila se jejich výzkumná cesta v hrozivý boj o život. Toto jsou jejich záběry. Den první, 11 hodin 25 minut. Při obeplouvání ostrova jsme měli nějaké potíže s motorem. Volala jsem vysílačkou o pomoc, ale nevím jistě, jestli funguje. Nikdo se mi neozývá, takže se Jonah pokouší zprovoznit motor sám. Jonahu? V pohodě? Co? Jak to jde? Dobře. Jde to dobře. Fajn. Chvilku to ale zabere. Dobře. Mám se jít podívat okolo? Jo, jak je libo? No, vypadá to, že mám trochu času na průzkum, než motor znovu poběží. Držte palce. Jonahu, hlídej vysílačku! Miluju tě, hned budu zpátky! Fajn, tak já jdu. Zatímco Jonah pracoval na opravě lodního motoru, Karen se vydala do vnitrozemí zdokumentovat místní hmyz. Pakobylka indická. Ta se tady běžně nevyskytuje. Nádhera. Krásný exemplář sklípka na růžového. Tady to je pokladnice. Název stonožka odkazuje k tomu, že má stonohou. A i když ji to krásně popisuje, tak je to nepřesné. Stonožky mají mezi 15 a 173 nohama. Stonožky jsou primitivní tvorové. Tělo se skládá vlastně ze dvou částí. Má hlavu a trup.
Na hlavě jsou oči a ústa. Z trupu pak rostou nohy. Trup je tedy největší částí těla a skládá se z řady stejných kusů. Každý kus má dvě nohy. Stonožka kouše pomocí dvou kusadel na hlavě. Tato kusadla vznikla vlastně s nohou a mají v sobě jedové kanálky. Různí lidé už kousnutí stonožkou popsali. Jeden řekl, že to bylo, jako by ho pálili cigaretou. Kousnutí stonožkou může být pro člověka občas stejně bolestivé jako střelná rána. Co to je? Látka. Kdo pak tu asi byl? Je to tu bažinaté, ideální místo pro parazity. Co je tohle? Bota? Hnus. Ach, můj bože. Bože můj. Pane bože, videokamera. Vezmu. Stonožky jsou lovci. Jelikož nemají dobrý zrak, tak se spoléhají na nohy a tykadla. Pomocí nichž hledají potenciální kořist. Když uvidíte lezoucí stonožku, všimněte si, jak hýbe hlavou ze strany na stranu. Tak sleduje okolí. Když stonožka útočí na kořist, chytí ji pomocí nohou hned za hlavou a zakousne se do ní pomocí kusadel. Okamžitě vstříkne jed a poté kořist obvykle téměř i hned umírá. Stonožka ji pak okamžitě sní. Stonožky obecně a dravé stonožky obzvlášť mohou být velmi rychlé. Rychlé stonožky mají většinou méně nohou. Čím víc nohou tedy stonožka má, tím pomalejší bývá. A ty nejrychlejší stonožky mají docela dlouhé nohy, připomínající spíš tykadla. Mají delší nohy s lepší pákou a jsou neuvěřitelně rychlé. Dokáží se pohybovat a zaútočit velmi rychle. Pokud tedy narazíte na hnízdo opravdu velkých stonožek, které mají údajně 60 až 90 cm, těžko jim budete utíkat. Pojď za mnou, nebudeš tomu věřit. Prohledávala jsem keře a najednou jsem si všimla kusu látky, který visí ze stromu. A pak jsem zahlédla botu. Jak starou? Nemoc, našla jsem u toho i kameru, tak pojď, pojď. Prohlídla jsi tu kameru? Jo, vzala jsem si ji sebou. Je ve stanu, ale tady leží celá kostra. Pojď za mnou. Počkej moment. Nebudeš tomu věřit. Hele, zlato, sakra, počkej chvilku, mám v botě nějaký trn. Počkej chvíli. Je to tady kousíček od nás. Mám něco v botě, počkej chvilku. Au, něco mě kouslo. Nějaký velký hmyz. A bože. Au. Dobře, dobře. Ukaž to. Nikdy jsem neviděla takové hmyzí kousnutí. Pomoz mi. Dobře, jen... Pomoz mi. Dobře, to bude dobrý. Jen se potřebuješ napít. To bude dobrý. Tak se na to podívám zblízka, zlato. Cože jsi říkal, že tě kouslo? Byla to skoro metrová stonožka. To není možný. Au! Víš určitě, že to nebyl nějaký had, nebo hlodavec, nebo tak? Nebyl to had. Dobře. Počkej. Au. Bože můj. Kousnutí stonožkou se bude hodně podobat hadímu kousnutí. Jde v podstatě o dvě bodné rány po dvou tykadlech. V mnoha případech pak stonožka kousne člověka několikrát po sobě, takže pak vznikne celá řada takových kousnutí. Existují i záznamy případů, kdy stonožka nechala na kůži stopy po nohách, protože jsou zakončené ostrými bodci, které dokáží kůži pořezat. Také mají žlázy ozopóry, které vylučují kyselinu kyanovodíkovou. A ta se dostane do ran, které po sobě nohy stonožky zanechají.
Podívej se na ty rány. To byla stonožka. To je dobrý. V pohodě. Vyčistíme to, spravíme motor a vypadneme odsud, ano? Jo, dobře. Den první, 22 hodin, 42 minut. Jonah na tom není moc dobře. Má velkou horečku. Ať ho kouslo cokoliv, muselo to mít nějaký jed. Bože, je to čím dál horší. Bože můj. Bože můj, co je tohle za místo? Ta kamera. Musí na ní něco být. Nalezené záběry. Neznámý výzkumný tým. Natočeno okolo roku 1999. Es un poco a la derecha. Izquierda, izquierda. Ahí. Ahí, quédate ya, carajo, hombre, ya. Muy bien. Bueno, quiero que vaya uno de los dos, pero rápido. Sí, mi general. Okay. Mira, es en esta dirección. Está bien. Ok. ¿Es la última vez? Ok, no. Carajo, hombre, rápido. Maricón. Ahí, derecho, derecho. Pedro, pásame la caja de medicamentos, por favor. Tranquilo, tranquilo. No te va a doler. Muerde esto. Está bien, Carlos. Agarra la pierna, sí, Pedro. Cómo no. No te preocupes, Carlos. Todo está bien. ¿Cómo le pasó? ¡Muerde el palo! ¡Deténlo bien! Aguántate, sí. Vámonos, general. ¡Ahí va! ¡Los envíos están por todos lados! Akta Z. Zjevení. Akta Z. Skutečné zločiny. Po celé dějiny si lidé nacházeli různé způsoby, jak se navzájem zabít. Ale může být stonožka se svým silným jedem použita jakožto smrtící zbraň? Odhalte s námi skutečný zločin. V roce 2008 se jeden malajec naštvaný na svého souseda kvůli prudké hádce pokusil zabít svého soka tím, že mu do postele, když spal, naházel několik jedovatých stonožek. Ačkoliv tento pokus o vraždu nevyšel, úřady uznali závažnost útoku, když onoho muže obvinili z útoku nebezpečnou zbraní. Tenemos que irnos, Pedro. Quítemela, quítemela de encima. ¡Ah! ¡Ah! ¡Quítemela! ¡Ah! No, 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 no. Artropleura byl primitivní druh stonožkovců, který dorůstal až 3 metrů délky. V dnešní době je nepravděpodobné, že by nějaká dorostla 3 metrů. Uznávaná průměrná velikost dospělých stonožek v Severní Americe je mezi 18 a 20 centimetry. Takoví jedinci jsou velmi běžní, doma je nacházím pořád. Žil jsem v podhůří vysočiny Ozark a tam jsem viděl něco, co jsem myslel, že je had. Byla to stonožka. Měla asi 35 až 40 centimetrů. Viděl jsem tam hodně stonožek, z nichž největší měly 18-20 centimetrů. Tak velkou jsem nikdy předtím neviděl.
Stonoha obrovská je největší zaznamenanou stonožkou. Největší chycený jedinec pochází z Venezuely a měl 45 cm. Je známo, že tito tvorové loví ještěrky, myši a malé ptáky. Takže ty největší stonožky si troufnou i na obratlovce. Je znám i případ, kdy po jediném kousnutí stonohou zemřela malá dívka. Není tedy úplně vyloučeno, že někde mohou žít stonožky dlouhé až 90 cm. Svět dnes pročesává hodně vědců hledajících nové druhy. Takže je velmi nepravděpodobné, že existuje obří ještěrka, kterou ještě neznáme. Ale je nutno uznat, že se pořád objevují zvířata, o jejichž existenci jsme neměli tušení. A kdo ví, co se skrývá v tropických pralesích? Přesně tohle vědomí žene entomology dál. Ta snaha najít tyto bizarní a extrémní druhy. Den druhý, 7 hodin 55 minut. Tady je Karen Erková, mého manžela Johnaha, kousla nějaká velká jedovatá stonožka. Musím ho co nejrychleji ošetřit. Nemáme moc času. Vím, že někde na ostrově je tábořiště. Nevím, kde je, ale musím ho najít a přinést lékárničku a co nejdřív ho dostat do nemocnice. Musím ho dostat do lodi a pokusit se najít civilizaci. Šance je nevelká, ale cokoliv je lepší, než tu zůstat s těmi obřími stonožkami. Dobře, zlato. Seženu pomoc. Aby mohla ošetřit manželovi zanícené rány, vydala se Karen do stonožkami zamořené džungle v zoufalé snaze najít lékárničku, kterou viděla na nahrávce z videokamery. Co to je? Bože, zdálo se mi, že tam něco je. Musí to být někde tady. No tak prosím, Bože, musí to být někde tady. Asi jsem to našla. Tohle je ten tábor. Kde je ta lékárnička? Tady je. Tábořil jsem poblíž hory Magazine v Arkansasu. Vrátil jsem se okolo poledne, abych si dal po dopoledním lovu oběd. A když jsem přicházel, všiml jsem si něčeho na stěně stanu. Jak jsem se blížil, došlo mi, že je to obří stonožka. Za celý svůj život v divočině jsem v lese viděl hodně stonožek takovéhle velikosti. Ale tahle, ta byla... Kéž bych tam tehdy měl kameru a natočil ji, protože byla asi tak třikrát větší než největší, jaké jsem předtím viděl. Tady jsou kusadla a podle svalstva tady je vidět, že umí kousnout silně. Její jed se hodně podobá včelímu a vosímu. Jestli tedy stonožka někoho zabije, pak ten člověk pravděpodobně zemře na anafylaktický šok vyvolaný alergií na histamin v jedu. Silas Tarnbo byl známým folkloristou v době občanské války a popsal příběh jižanského vojáka, který se v noci probudil a lezla po něm stonožka a kousla ho. Evidentně byl alergický, protože na místech, kde se stonožka dotkla kůže, měl pupínky. Podle popisu to opravdu vypadá, že zemřel na anafylaktický šok, protože s tím několik dní bojoval, natekl a měl horečky a zeslábl a nakonec kousnutí podlehl. V Malajzii a v podobných částech světa žijí stonohy, které jsou prudce jedovaté. Teoreticky tedy i zdravý, dospělý člověk podlehne už pár kousnutí. Tady to je. Fajn, to je ono. Den druhý, 9 hodin 17 minut. Blíží se tropická bouře.
Jonahu, Jonahu, zlato, probuď se. Hádej co, našla jsem ten tábor. A léky a ty ti pomůžou. No tak jdeme, vypadneme odsud. Vidíš, mám pro tebe léky. Jonahu, musíme odsud vypadnout. Jsou všude okolo. Pojď do loďky. Musíme se dostat do loďky, no tak pojď. Opři se, no tak zlato, ještě kousek. Tamhle už je loď, ano? Musíš se tam dostat. Bože, hodím to tam. No tak, no tak. Bože. Pojď, pojď. Bože. Ne. Tak pojď, musíme do lodi. Ne, ne. Analýza záběru ukazuje, že Karen a Jonah dokázali utéci před hrůzami ostrova. I když jen krátce, jak ukazuje poslední záběr natočený už na lodi. Jak ti je? O moc líp, díky tobě. Dostala jsem tě z toho. To teda jo. Všude líp než tam. Jo. Do rána narazíme na pevninu. A pak už na hledání nových druhů kašlo. O několik týdnů později je na pobřeží Floridy objevena loď se dvěma rozkládajícími se těly. Lidské ostatky jsou pokryté kousanci a budanci. Neidentifikovatelné stopy v písku vedou od lodi do blízkého porostu. Přesná poloha ostrova obří stonožek zůstává záhadou, ale děsivé záběry na těchto kazetách a skutečnosti, že tvor, co zabil Karen a Jonaha Erkovi, nebyl nikdy objeven, vzbuzují hrozivou otázku. Žijí mezi námi? Tento příběh byl inspirován možností, že skrytí tvorové existují. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2012 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným.